99 let. Tento skvělý věk má letos tamburešský orchestr ve Studénce. V roce 1913 ho založil mladý muzikant tělem i duší, rodák ze Studénky Richard Gellner. Jedny z nejzajímavějších muzikantských i osobních vzpomínek má na něj jeho synovec, později také vedoucí a dirigent orchestru Milan Gellner. Strýc byl vlastně taková zvláštní osobnost. On byl zaměstnaný na dráze, Štaraberské dráze. Tam měl nějakou partu údržbářů vrchní stavby a byl vyučený zedník. A k tomu moravské hudbě se dostal takhle, že nějaký pan Langer Rudolf přijel z vojny z Bosny a Hercegoviny a přivezl nějaké buď prospekty nebo nástroje. Já bych pochyboval, že vezl z Bosny nástroje, protože těch nástrojů v republice už byla celá spousta. Tady nebyl jediný soubor Studénka, ale tady bylo už souboru asi jako dneska rokových skupin, jo? To byli tam buraši kdysi. No a on se toho ujal, líbil se mu to a byli tři bratři, to znamená Richard, František, to byl můj otec, a Josef, to byl můj strýc taky, jo. Tak ti to začali na to se učit a pak se přihlásili další mládežníci, tenkrát měl Richard Mandojem přes 20 roků něco. Další ti mládežníci, mladí lidi, a začali se na to učit hrát a vyhrávalo se vždycky, oni potom už vyhrávali tam, kde bydlili u kostela, říkalo se tomu u Gellnera na koupečku, jo. Soubor nadšenců se začal postupně rozrůstat a jeho členové poctivě cvičili a připravovali se na velká vystoupení, která je v budoucnu čekala. Jen o pár let později hráli studenečtí tamburaši na koncertech ve svém městě a okolí. V roce 1921 už vystoupili na první dělnické olympiádě v Praze. To vše pod vedením svého zakladatele Richarda Gellnera, který také vedl dechovou hudbu ve Studence a hudbě jako takové se věnoval opravdu naplno. Přišel z pole večer v 7 hodin. Jo, a v 8 už byl v dělnickém domě a už zkoušel s těmi lidmi, buď z dechovku, nebo s tím taborářským souborem. Čili to bylo pro ně velmi náročné, i pro ty jejich manželky, protože museli nějakou prací zasad za ně samozřejmě. Už jen to byly tak úžasné ženské, že chápali ten zájem těch svých manželů, že? V souboru už ve svých 7 letech začal hrát i mladý Milan Gellner a strýce mu zvláště věnoval. On totiž musel být hodný, protože on počítal, že to jednou po něj vezmu. Richard Gellner také doslova šil skladby přímo na míru svému souboru. Náměty bral nejvíce z místního okolí a většinu z nich někomu věnoval. Například svým přátelům nebo pracujícím ženám v tehdejší vagonce. Tamburaši některé jeho skladby hrají dodnes. Než zemřel, tak si mě zavolal a říkal, já ti ten soubor svěřuji a musíš v něm pokračovat. I když jsem třeba neměl zvláštní, měl jsem to rád, protože to byl počátek vlastně mého muzikantského života, ale že bych jako mladý člověk, to bych mladý výsledek vždycky jiný než třeba já teď mém téměř stoletém věku. I pod vedením Milana Gellnera šel soubor dále svou zajímavou cestou. V roce 1989 měl téměř 100 členů. I dnes je tamburašský orchestr Brač se svým zakladatelem Richardem Gellnerem pevně spjatý. Ten člověk by měl dostat zlatou medaili. Ještě dneska, co udělal, protože založit soubor, který trvá 100 let, musí být soubor na dobrém základě. A jinak to jedině hasičské sbory, to protože oni se držovali tam, kde se jim nejlíp líbí, rozumíš. Ale jinak takový soubor 100 let je vzácnost dneska.